Milan asi, ne? Čau. Ahoj, jdem, no. Ahoj. Co tady Peťa strašně dlouho připravoval. Doufám, že se na to nevykašlete, protože to za to stojí. Tady v okolí je moc zajímavých věcí. Jo. A my jsme se rozhodli vyhlásit závod. Ten závod není o rychlosti. Tak nic. Ten závod není o tom, kdo dojede první. Ten závod je o tom, kdo najede nejméně kilometrů a přitom objede všechny body, které jsou vyznačené v této mapě. Který tam máte vyznačený, tak tam je potřeba, abyste k tomu zastavili a vyfotili sami sebe nebo motorku s tím bodem konkrétně. Budou
další. No, šup. Nehlašte se všichni. Komu smrdí rum, komu smrdí práce. Sebe. Strašně moc poděkovat Mrtlíkovcům, to nejenom Peťovi i Bláně, kde je. Strašně bych moc chtěl poděkovat Mlynářovi za to, jak tady pro nás všechny vařil a pek a smažil a ohřejval. Strašně bych chtěl poděkovat tomu Hajzlovi, co natáčí. Ty hodně upřímné. A jsou rád, že jste tady, kurňa, ne? Tak nás co vlastně tady teďka jsme celý odpoledne se snažili řešit. A to teda vyhlášení výsledků té naší první orientační soutěže, toho motoorientáku, který teda jako řešil na nejmenší počet ujetých kilometrů. Zvítězil jsem já s mojí ženou, nechci se chlubit, no a není to pravda. Není to pravda, ani nezvítězil Trabu, který se strašně snažil. Jsem vyhrál dvě soutěže. Musím teda říct, že jako byl fakt dobrý. Bylo blbě, ale vítěze vám vyhlásí Peťa, protože to je jeho zásluha, protože to vymyslel. Fakt se snažil, aby to bylo pro vás zajímavý a pěkný. Tak je to tvoje. Chvíle se mnou doma nemluvil. Tak nejméně kilometrů bylo 63, který dosáhli tady Jindra s Hankou. Nejvíc. Nejvyšší počet kilometrů máme okol 107. Takže velká gratulace. Jo, díky. Tě. A tady? Tyjo! To jste, to je bomba. Mám cena učichy. Tyjo, to je krásný. Nedávej z ruky. Není putovní, protože je tam cedulka první motorienťák Majestic klubu. Tady dole je to napsané. Takže druhý bude muset mít dvojku. Je mi líto putovní. Bylo dobré jít polem, jet polem, nechat motorku nechat a jít opravdu 100 metrů pěšky. Já jsem si všimla, že jste to tak jako dělali, už tam u toho zámku. No. Albo učel, nemí kilometru, ušetříš 50 metrů, 50 metrů. Vy jste půl cesty couvali. Prostě chlastejte, jak chcete. Zůru do bezvědomí. Oh,